Posloucháte Country Radio přes internet na www.countryradio.cz. Country Radio. Osada stará je naše máma. Trampské tamtamy na Country Radio. Drazí kamarádi, posluchači, znělka ohlásila začátek pořadu Trampské tamtamy a od mikrofonu Country Rádia vás zdraví Jakub Jeroušek. Dnes pro vás natáčíme v Plzni a já bych rád přivítal dneska v našem vysílání Petra Vokouna Náhlíka. Ahoj. Ahoj. Petr je muž mnoha profesí, ale nás bude zajímat hlavně jeho publicistická a redaktorská činnost tahující se k trampingu. A protože dneska je naše hlavní téma Vaby Rivola, tak se budeme bavit hlavně o písničkách Vabyho, ale i o příbězích, které tyto písně skrývají. A celý náš pořad dneska doprovodí právě Vabyho písně. Poslední pár minut zbývá jen. Máš teplou dlaň a už se stmívá. Těžký je říct, že se končí den, vlak poslední vagon mívá. Tak už mi má holka máma, ve očích má slzy pár. Šátek osamění, co mužskej na cestu má. Tak už mi má holka máma, ve očích má slzy pálí. Život je dál, to se stává, já to vím. Tak už mi má Jeď. Za záhy zůstal mi pláči svý, to by se můj vlak teď řídí. Zmizela holka jak loňský svý a světla mě z dálce svítí. Tak už mi má holka má. Nadále posloucháte Trampské tamtamy, kde dnes máme Petra Vokouna Náhlíka a povídáme si o Vaby Rivolovi. Petře, ty jsi v 80. letech redigoval samizdatové sborníky, mimo jiné i povídky Bratří Rivolu. Vzpomeneš si, kdy jsi se poprvé s Vaby Rivolou potkal? Tak s Vaby Rivolou jsem se jako posluchač potkal prvně asi na Svojšickém slunovratu, ale když jsme začali tu práci na těch sborníkách, tak to bylo zhruba o rok díl. K tomu jsem se dostal tak, že jsme vydávali tehdy samizdatový časopis Pajda a v roce 71 v Mladáku, v Mladém světě, vyšlo 6 povídek Mickeyho Rivoli, příběhy Kečupa Tomá psa Worcestera. Tak se navštívil Mickeyho, a se kterým už jsem se tedy v té době znal, a říkal jsem, my bychom chtěli vydat v samizdatu tady sborník těch tvých 6 povídek. A Mickey říká, no ono jich je ale 10. Takže mi dodal pak ty zbývající 4 a vydali jsme teda poprvé vlastně v roce 81 Mickeyho
povídky Kečupa Toma, psa Worcestera, ilustroval je tehdy Johnky z T.O. Vampires Zavířova. A pak, když vyšla tato knížečka, jakoby samizdatová, jak jsem říkal, Miky, já bych ale rád udělal tvůj zpěvník. No, víš, to je složitý a tak, začni radši bráchou. Takže vlastně Miky to zprostředkoval a vysvětlil Vabimu teda, že se jejich tvorbou a tvorbou Osadníků Zlatý klíč zabývám už dlouho, tak mě vlastně Vaby přijal a po nějaké další řeči jsme se shodli, jak to udělat. Ty jsi vydával vedle jeho vlastně písní i povídky, že? Tak, ale první byl opravdu ten zpěvník a byla to docela náročná šichta, protože 250 textů, který tehdy Vaby měl hotových, tak bylo docela náročné dát dohromady, protože existují různé verze, na koncertech taky občas zapomínal a hrál různé verze, takže vlastně mým cílem by bylo udělat autorizovaný zpěvník, kde tedy ty texty všechny Vaby jakoby přečetl a řekl, ano, takhle chci, aby to vyšlo. A ty povídky následovaly až v druhé půlce 80. let, poté, co už jsem i Mikyho přemluvil k vydání samizdatového zpěvníku. A poté v 90. letech jste ještě na něčem dělali po revoluci? Tak já jsem už od těch 80. let měl vlastně souhlas obou bratří Rivolů k tomu, aby vlastně se mohl publikovat nejen ty jejich písničky, ale i povídky nebo jiné texty, ať už časopisů 60. let nebo novodobých, vlastně v samizdatovém tramském tisku. Takže se to de facto přetáhlo i do těch 90. let, protože Miky tedy je velmi dobrý archivář, ale má i jiné zájmy, keramikou počínaje a šerifováním Osady konče, nebo spíše naopak. Dežto Vaby teda v tom archivu takový pořádek neměl, takže ten byl velmi rád, když do jím redigovaných časopisů, ať už to byl Trail nebo tramská rubrika v časopisu Stezka nebo tramská rubrika v Obraně lidu, se mu dodávaly jeho vlastní starší texty, ale pokračovalo to i právě publikováním v časopisech tramských 90. let. Petře, vzpomeneš si, jaká povídka Vabyho Rivoli tě nejvíc zaujala, která tě nejvíc oslovila? No, já bych spíš řekl to, co by mohlo být zajímavé pro posluchače rádia. Takže posluchače by mohlo zajímat spíše to spojení s písňovou tvorbou a to je písnička Poslední víkend, kde když si ji poslechnete, tak vlastně slyšíte velký příběh, ale tento příběh existuje i jako povídka Podivnej víkend. A myslím si, že tohle je vlastně na té Vabyho tvorbě zajímavé, že v podstatě nastupující normalizace po roce 1970 mu vlastně znemožnila to, co dělal rád. On rád dělal redaktora časopisů České tábornické unie, ať už to byla Stezka, a nebo později Trail, který vycházel až do toho roku 70, ale jeho bavilo psát i texty, jeho bavilo být porotcem tramské, vlastně jakési hitparády, Trump Top Ten, která vycházela v časopisu Tram, ale toto všechno nemohl dělat. Takže když nemohl psát příběhy, protože je neměl kde publikovat, tak ty příběhy vkládal do písní. A k Vabyho tvorbě se vrátíme po dvou jeho skladbách. Tam v hlubokých lesích znám jeden lom s převisem, co je na skále hrad. Křivoklá, křivoklá, každý pátek před Vánocema jezdíme tam na svůj kemp v přírodě. Bohem dál. Nás bylo pět, byla půlnoc a zář ohně padá na jiskřící sníh. Jak to psal Andersen, já jsem z dálky se díval, jak náhle se pohnula zem a vítr hnal prach až sem. Vrať mi zpátky ten víkend, ať vrátí se zas kamarádi.
zastav pláč, řekni nač, po každý kluky riziko svádí. Vždyť já je znal, byl to Jack, byl to Tom, byl to Dan, byl to Joe. A najednou jsem tu sám. A tak dál šlapu sníh, nevím vůbec, proč dejchám a koukám. Jestli smím ještě dál do očí jarním dívat se loukám. Vždyť já je znal, byl to Jack, byl to Tom, byl to Dan, byl to Joe. A najednou jsem tu sám. Pál se verák, já jsem šel na svůj vak, do očí vítr vločky mi hnal. Sněhový, sněhový, ve stopách za sebou, jako bych varhany slyšel hrát. Ledový, ledový, já nebyl sám, kdo tam spal kolikrát, teď tam zůstanou pod skálou spát. Ostatní věčnej sen, život sám nemohl jít, tenhle víkend svůj scénář snad psát. Škoda jen, že zůstal stát. Vrať mi zpátky ten víkend, ať vrátí se zas kamarádi. Zastav pláč, řekni nač, po každý kluky riziko svádí. Vždyť já je znal, byl to Jack, byl to Tom, byl to Dan, byl to Joe. A najednou jsem tu sám. A tak dál šlapu sníh, nevím vůbec, proč dejchám a koukám. Jestli smím ještě dál do očí jarním dívat se loukám. Vždyť já je znal, byl to Jack, byl to Tom, byl to Dan, byl to Joe. A najednou jsem tu sám. A tak já šlapu sníh, nevím vůbec, proč nejkám a koukám. Trampské tamtamy na Country Rádiu. Když končí víkend, slunce spí, kytara má tě odpoví. Proč pomalu jdu z nádraží, na nohou dálek závaží. Poslední akord v uších zní, to je ta píseň poslední, co ve vlaku hrál kamarád, ta píseň půjde se mnou spát. Vždyť kamarádi spolu si spí, a mě to svádí, abych až do rána hrál. Písničku plání větrnej, modravých lesů vzdálenej, do ticha noci zaznívá, tak a náš víkend končívá. Kamarádi, spolu
si zpívají dál. A mě to svádí, abych až do rána hrál. Písničku plání větrný, plání větrný, modravých lesů vzdálený, vzdálený, do ticha noci zaznívá, zaznívá, takhle náš víkend končívá. Ladíte Country Radio, pořad Remské tamtamy, který pro vás dnes natáčíme v Plzni a naším hostem je Petr Vokou Náhlík a bavíme se o Vaby Rivolovi. Petře, kdy ty jsi se poprvé dozvěděl o nějaké existenci hobous? Tak je to tedy návrat také do 70. let, kdy jsem v 60. letech stihnul ještě scouting, ale po zákazu junáka, tak jsem byl členem woodcrafterského oddílu, který byl schován pod Svazem pro ochranu přírody a krajiny, kterému se tehdy říkal zkratkou TIS. A tam na táborech se klasicky hrály u ohňů písničky Greenhorns, Rangers a KTO, ale tam se také prvně objevilo slovo hobous. A to jsem vůbec netušil, že žádná taková kapela přece neměla desky, neexistovala, tak co to je za slovo? A až tedy posléze od těch starších kluků z oddílu, který už jezdili na vandry, tak jsem se dozvěděl o tom, že existuje nějaká osada Zlatý klíč, ze kterého hobous pochází. A když jsem vlastně v letech 78-79 začínal výjíždět na první vandry, tak jsem měl to štěstí, že jsem se setkal s partou trampů o generaci starších, který mě přizvali mezi sebe. A jeden víkend říkali, teď si vám hodně peněz, jedeme daleko až za Budějice a bude to pro tebe docela zajímavý. No tak jsem si vzal hodně peněz, abych měl na lístek do Budějovic a teprve v hotelu Malše proti nádraží mi řekli, že jedeme na ten slavný Fort Hazard k osadě Zlatý klíč, což tehdy pro 17-letého kluka byla docela palba. No a pak jsem najednou zjistil, že mý kamarádi z Vandru jezdili na potlachy Zlatého klíče už v letech 60, 61, 63, kdy vlastně v 61. já jsem se narodil, tak to byl vlastně most, kudy vstoupit do světa divných ptáků Zlatého klíče a hobous. S trampováním Vaby Rivoli to bylo jak? On začínal tedy mnohem dřív než Miky, protože je to jasné, byl vlastně starší o 10 let, nebo o kolik byl starší Vaby? No tak Vaby měl právě tento, vlastně byl starší o 7 let, ale byla to úplně jiná zkušenost, protože prostě on poznal ty, které my dneska používáme, nebo považujeme za ty staré trampy, tak je poznal jako ještě relativně mladé a setkal se s těma klasickýma trampskýma osadama a tehdejším pojetím trampingu, včetně těch trampských sborů. A až Miky o tu generaci, nebo o 7 let mladší, při poslechu rádio Luxemburg, které vysílalo vlastně pro americké vojáky v Německu, přinesl vlastně do osady ty nové melodie a nový vlastně trend trampské písně. Ale samozřejmě, aby tu muziku poslouchal taky, tak i jeho to ovlivnil. Ty říkáš do osady, ale do jaké osady? Protože Zlatý klíč ten nevznikl jen tak náhodou své volně. No tak, jak říká Miky Rivola, vzniklo to u nás v obejváku 20. února 1956. A Miky samozřejmě u toho byl se svými vrstevníky s Jindřichem Pitrou Pedrem. A Vaby vlastně do osady vstoupil až o 3 roky později. Ale pro ten jaksi kulturní život nebo duchovní či duševní život Zlatého klíče podle mýho názoru bylo klíčové setkání těch drsných trampů s tím študáckým prostředím v Bechyni, kam Miky nastoupil na keramickou průmyslovku, protože nebyl z té správné rodiny, aby mohl studovat v Praze. A vlastně o 2 roky později vlastně došlo k velkému prolnutí, že těch asi krásných holek na keramičce v Bechyni bylo spousta, takže vlastně spojením takzvaného Demijohn klubu, což bylo vlastně studentské uskupení s osadou Zlatý klíč,
vznikl Zlatý klíč v té podobě, jak ho později známe, ale vždy byl ovlivněn prostě tím pohledem na svobodu, ať už v muzice, nebo ve výtvarném umění, nebo v literatuře. Petře, moc děkuji a pojďme si pustit dvě skladby Bratří Rivolů vztahující se právě k Zlatému klíči. Obloha bledne, nastává den, pokrývku mlhy zvedá. Zvorat se ženou stáda ven, slunce jim spát nedá. Kamarád oheň zhasíná, jitro je táhnu dál. Na všechny strasti zapomínám, vítr je sebou vzal. Za zády sníh i pouště má, zmračny mé kroky jdou. Stepí i lesem táhnu dál, cestou dobrou i zlou. Stopy jdou do země vyvolené, po létech vracím se v ní. Dnes moje nohy unavené, jdou míly poslední spát. Doma zas, jak prostý sen, s bráchou si hrát. Den prospívat, do nocí v ohradách dřív. Bejt sedřenej, domov však mý, vždyť jen po něm toužím jen. O tom sním, na své míly poslední. Trampské tamtamy na Country Rádiu. Modrý dýbuš korunami stromů stoupá, letí ke hvězdám, praská dřevo do kytary tónu, oheň zpívá nám. Hoří jasně oheň křišťálový, sem svůla zavoní, mluví s námi důvěrnými slovy, píseň krásných dní. Mládí s jiskrama odlétá, hoří oheň kamarád, jednou, až uplynou léta, každý bude vzpomínat. Padá do údolí mlha bílá, měsíc dávno ušel spát. Tmavý noci bránu otevírá, pládí s jiskrama odlétá, hoří oheň kamarád, jednou až uplynou léta, každý bude vzpomínat. Padá do
okolí mlha bílá. Měsíc dávno ušel spát, tmavý noci bránu otevírá. Oheň nám má rád, oheň nám má rád. Posloucháte Trampské tamtamy na Country Rádiu. Nadále posloucháte Trampské tamtamy, kde si dnes povídáme s Petrem Vokounem Náhlíkem. Petře, co VABY a Česká tábornická unie? Jaký on k ní měl vztah? Tak nelze to vyjádřit bez toho, co bylo předtím. A to předtím byl v 40. letech Svaz české mládeže, v 60. letech ČSM, neboli Český svaz mládeže. A ten měl ten problém, že ze zhora cosi se dirigovalo směrem k mládeži, ale ta mládež si žila tak, jak chtěla, obzvláště trampové. Až pak vlastně v polovině 60. let se pár lidí v rámci ČSM probralo a začalo hledat nějaké téma, které by skutečně mládež mohlo oslovit. No ale nesmělo se to jmenovat scout a nesmělo se to jmenovat Trump. Takže takhle vznikl pojem tábornictví. A tady je možná vidět zase ten trošku generační rozdíl mezi Mikim a Vabym, kdy Vaby to viděl jasně jako cestu, že tudy by se mohlo pomoci trampingu s jeho legalizací, a Miky už si od tohohle držel odstup. Takže Vaby vlastně absolvoval se svými kamarády vrstevníky, s nimi s Jardou Křížkem, který je autorem písně Rezavé šporny, vlastně první tábornickou školu v roce 64, ale už o pár let později vlastně oba dva se stali instruktory vlastně ČTU spolu třeba s Jardou Weiglem, kterého známe od Cimrmanů a který byl tehdy grafikem časopisu Mladý svět, a prostě tu Českou tábornickou unii přijali za svou. A Vaby to dotáhl i do té podoby, že vlastně začal redigovat ty časopisy, a spousta ale zase osadníků Zlatého klíče do nich velmi rádo přispívalo, protože přece jenom ještě byl socialismus a nemohl si vydávat časopis kdekdo, takže všem bylo docela milé, že trampské časopisy mohou vycházet pod hlavičkou České tábornické unie. A ty časopisy stojí dodnes za přečtení, ať už je to Stezka, Trail nebo Jižní stezka, a těch textů od bratrů Rybolových i od jejich dalších osadníků tam najdete spousta. Vznikly v návaznosti právě na Vabyho vlastně působení v České tábornické unii nějaké písně? Tak to je vlastně takový samostatný příběh, kdy vlastně ty turnusy vlastně těch tábornických škol trvaly 17 dnů a asi všichni známe Vabyho skladbu 17 dnů, takže ta inspirace je tam jasná a ty metody tábornické unie opravdu byly v tomhle docela drsné, že rozvezli ty frekventanty lesní školy v noci do velké vzdálenosti a museli se vlastně samostatně, aniž by kdokoliv viděl, vrátit zpátky na sluneční paseku pod Křevešníkem. Petře, Česká tábornická unie vlastně s nástupem normalizace končí. Angažoval se potom Vaby Rivola ještě nějak v jejím vlastně znovu uvedení do funkce, do života? Tak Česká tábornická unie skončila s nastupující normalizací, stejně jako scouting, stejně jako mnohé jiné aktivity, zanikly vlastně všechny trampské časopisy. A Vaby v těch 70. a 80. letech se věnoval především muzice, ale publikoval i v trampských samizdatech, částečně i díky mně, a i porotoval třeba trampskou literární soutěž Trapsavec. A rok 90, nebo respektive pád komunismu, byl pro něj velkou inspirací k tomu, aby se do všeho znovu vrhnul po hlavě, takže stál u začátků České tábornické unie.
ale samozřejmě trošku mu komplikovala život to, že, musíme to říct na rovinu, měl trošku blízko k alkoholu. Ale je to dáno tím, že prostě, když vám rozbijou život, přeruší let ptáka svobodného, tak prostě nějaký vliv to na člověka má. A v našem povídání budeme opět pokračovat po dvou písních a samozřejmě teď musí přijít skladba 17 dnů. Jak zavoláš, když ti dávno vrdle vyschnul hlas, tvůj krk je připravený na provaz, který se houpá víš a víš. Kam zavoláš, když tvoje oči vidí pustinu, nejradši lehnul by si do stínu, jenom kdyby tu nějakej byl. 17 dnů máš paták ostrý hochy z patroly, noc beze snů a pravou ruku furt na pistoli. Hrdle máš prach a tvůj kůň teď už neví kam má jít. Máš asi strach, desperát. Jestli jsou blíž, pustinou jenom dupot koní zní. Ubal si cigaretu poslední, když zazní obávanej hlas. Hands up old boy, houkačku uchop rukou za hlaveň, ač je ví, že máš furt úroveň, že v očích ještě ocel máš. 17 dnů máš paták ostrý hochy z patroly, noc beze snů a pravou ruku furt na pistoli. Hrdle máš prach a tvůj kůň teď už neví kam má jít. Máš asi strach, seš ale chlap a desperát. Kdo prohrát zná, i když měl předtím v očích temnej strach, ten právo má, aby řekl o něm šerif, byl to chlap. Tak naposled pohled na slunce smutným úsměvem, život je boj a ty jsi ho předčasně prohrál. Posloucháte Trampské tamtamy na Country Rádiu. Víš, proč chodí láska pozdě spát? Víš, kdo chodí do tvých snů si hrát? Víš, zůstávají vaky stát, víš, proč sníh ti padá na kabát. Ty dobře víš, kdo vchází večer do dveří, víš, kdo prázdným slovům nevěří, víš, kdy holka neví, proč se smá. To nemůže se nikdy stát. A na březích mý duše zatím leží zbytky uhynulejch lásek. Obálka dopisní dohořívá, do čela se mi prejvá zase jedna z mnoha netušených vrásek. Za oknem padá sníh, už se stmívá. Víš, proč může vítr v strunách snít? Víš, kam chodí slunce rozupít? Od života chtít.
zrak se může objevit. Ty dobře víš, kde začíná konec tvých snů. A víš, proč týden má jen 7 dnů. Víš, kde končí cesty písčitý. Víš, kdo mívá čelo prázdčitý. Na březích mý duše zatím leží zbytky uhynulejch lásek. Pomálka dopisí dozývá, do čela se mi prejívá zase jedna z mnoha netušených vrásek. Za oknem padá sníh, už se stvívá. Ladíte Country Radio, pořad Remské tamtamy. Petře, ty už si to tady trochu nakousil, ten Babiho vztah k pití, který občas je, až trochu by se dalo říct, hanlivý, ale od některých lidí. Ovšem, zrovna alkohol se objevuje ve spoustě jeho skladeb, třeba Vožralej vlak, pak když zpívá o démonu alkoholu. Jak to tedy bylo? Můžeš to uvést trochu na pravou míru s tím Babiho pitím? No tak kdyby třeba my dva jsme byli tak slavní jako Babi, tak by jsme dopadli stejně. Prostě přijdete zahrát kamarádu na koncert a nejmín tři vás pozvou na paňáka. Máte dvě možnosti, buď to odmítnou a pak si vyslechnou něco o Fouňovi a tak dále, a nebo máte možnost to prostě zkousnout. Takže z mého pohledu hlavním viníkem jako byli ty lidi, kteří koncerty pořádali a kteří měli prostě Babiho před tímhle chránit. My, když jsme pár jeho koncertů dělali v Plzni, tak jsme si přesně na tohle dali pozor a Babi nám odehrál prostě špičkový koncerty. Takže ne, že by neměl k alkoholu blízko, ale vidím velký vliv toho prostředí a netýká se to jenom tramské muziky, ale kterýkoliv jiný muziky. Každý se rád napije se svým oblíbeným interpretem, ale že mu tím dělá ze života peklo, to už nevnímá. Co se týče Babiho písní a interpretů, samozřejmě hlavní jsou Hobous, Babiho skupina, ale kdo další hrál Babiho písně? Tak myslím, že první paradox je, že když Hobous se rozhodli věc na Portu, tak stejně nevyhráli, ale vyhráli Scarabeus, ale s písničkama Hobous. A tam to, myslím, začíná. Prostě je spousta kapel, který mají v repertoáru Hobousárny, a je to logický, nic lepšího zatím v tramské písni asi jsme nezaznamenali. A můžeme vnímat tu interpretaci různým způsobem. Já mám nejradši prostě syrové nahrávky Babiho z klubů, ale tak, jak krásně udělají jeho písničky prostě brněnský kapely, tak to už zase nikdo jiný nedokáže. Ale neměli bychom zapomínat, že interpretami byly třeba právě Scarabeus nebo Pardubická stopa, a každá z těch kapel vlastně dala těm písničkám něco ze sebe. A ono to také záviselo třeba na Portě, na zrovna momentálním složení poroty, protože lze udělat Hobousárnu jako moderní tramskou píseň, ale zároveň jde postavit na zborech jako tu nejtradičnější starou tramskou píseň. A když je teda správné složení poroty, no tak vyhraje to pojetí, které se líbí porotě. Ale myslím si, že stojí za to Rivolovky poslouchat v jakékoliv úpravě. Brno v tomto formátu hraje poměrně důležitou roli. Například Číča mi říkal krásný příběh, že Babi vždycky, když mu posílal písničky, tak říkal, moje skladby umí dobře zahrát jenom Hobous a Brňáci. Ale zrovna to Brno je poměrně důležité v tom, že všechny ty skladby, které potom šly do těch masových rádií v 90. letech, jsou už vlastně v úpravě třeba brněnské Karabiny. Je to tak, že? Je to tak, ale tak neměli bychom zapomenout taky na roli Saši Rivolové, Vicky, která z Brna pochází a vlastně pro Babiho tento strašně důležitý kontakt zprostředkovala. A
Vaby měl prostě konečně pro koho psát, protože Hobou skončili v letech 70. ale v 80. letech prostě teprv s Vojšickým slonovratem v roce 80 trampská muzika dostala zelenou, protože v té době už Portu ovládal folk, jak to charakterizoval vtipně kapitán Kit, folk celou Portu spolk, než bych folkovou muziku neposlouchal rád, ale trampská muzika si hledala jiné cesty a Vaby prostě našel interprety, který prostě vyhovovali jeho pojetí. Přeci jenom Vaby začínal zpívat v 50. letech ve sboru Siréna v Kladně, tak měl pro ty sbory slabost. Když jsi zmiňoval Sašu Rivolovou, mohli bychom uvést skladbu Čekej na můj Jumbo Jet, který vlastně Vaby text napsal na melodii Johna Denvera v návaznosti na Sašinu cestu někam do Ameriky, nebo kam to bylo, a vlastně ji věnoval schovankám, že? Tak tam ty kořeny jsou trošku jiné. Vaby Rivola se setkal kdysi s Kristiákem ještě dávno před schovankami a Kristiák tehdy byl interpretem písní kapitána Kida. A tak se vlastně Vaby Rivola vůbec dozvěděl o existenci kapitána Kida a z toho pak jsou ty legendární písně obou bratří Rivolů týkající se trampské osady Island. Ale když postavil Kristiák schovanky, tak samozřejmě hledal kvalitní textaře. A Vaby se vlastně dostal do neobvyklé role, že byl zvyklý psát si texty melodii sám a tady dostal v uvozovkách zakázku na to textovat jaksi klasické country hity a myslím, že se s tím vypořádal velmi dobře. Kraj se za chvíli do tiché noci ponoří, do tmy táborák po dlouhé době zahoří. Oho, už se rozlila zář. Oho, plameny zladí tvář. A kolem stromy si píseň o jaru zpívají. A kamarádi tví do očí se ti dívají, dívají. Oho, kytara temně zní. Oho, zpíváme píseň s ní. O trávě, která se nočním větříkem zachvívá. O měsíci, který na obloze už přibývá, přibývá. Oho, nepůjdem ještě spát. Oho, musíme noci dát. Tu píseň o jaru, jak ji jen lesy zašumí. Píseň o mládí, kterou nikdo z nás neumí. Oho, slunce už vychází. Oho, jaro už přichází. Posloucháte Trampské tantamy na Country rádiu. Modrá obloha, já musím jít, a chvíli jen si můžu snít, že nedávám ti teď to své goodbye. Moje letadlo už nemá čas, svět zastavil se kolem nás a já ti musím dát to své goodbye. Čekej na mě, milý můj,
za mou láskou pořád stůj, nesmíš na mé slzy teď už dát. Vrátím se z té dálky zpět, čekej na můj jumbo jet, nemusíš se o mě vůbec bát. Ve snu cítívám, jak voní zem, co mě čeká v dálce za mořem. A teď ti musím dát to své goodbye. Ty jsi láska má, tak čekej dál, prosím počkej na můj speciál. I když ti musím dát teď své goodbye. Tak čekej na mě, milý můj, za mou láskou pořád stůj. Nesmíš na mé slzy teď už dát. Vrátím se z té dálky zpět, čekej na můj jumbo jet, nemusíš se o mě vůbec bát. Cizí místa, písně zatoulaný, to se v mém životě sotva změní. A tak postesknu si při tom svém goodbye. Zůstaň se mnou, nebudeš sám, já vítr v mracích pro tebe mám. Co mou víc, než dát ti své goodbye. Čekej na mě, milý můj, za mou láskou pořád stůj. Nesmíš na mé slzy teď už dát. Vrátím se z té dálky zpět, čekej na můj jumbo jet. Vrátím se z té dálky zpět, čekej na můj jumbo jet. Vrátím se z té dálky zpět, čekej na můj jumbo jet. Tak čekej a píseň nech zní. Ladíte pořád tramské tamtamy, který se pomalu chýlí ke svému konci. Dnes jsme si pro vás v Plzni povídali s Petrem Bokounem Náhlíkem. Petře, ještě než se rozloučíme, Vabiho i Mikyho písně vlastně hrají u táboráku muzikanti všichni generací. Dokonce můj kamarád Mejla Matoušek ho učí na Mezinárodní pražské konzervatoři. To je taková legrace vlastně. Ale čím si vysvětluješ tu obrovskou oblibu těch Vabiho písní, která vlastně si myslím, že se vůbec jako nezmenšila? Tak tramping vzešel z potřeby svobody. A ze stejné potřeby vznikly Vabiho písničky. A samozřejmě máme dneska mnohem více svobody, než jsme měli od roku 1948 do roku 1989, ale vždy nás nějaký pocit nesvobody může svazovat nebo ovlivňovat. Ale tohle si Vabi vlastně nikdy nepřipouštěl. A celá ta osadní tématika Zlatého klíče o svobodných ptákách, který neznají žádný hranic, patří i k Vabiho písni. Ty jsi se, Petře, podílel vlastně na souborném vydávání Vabiho písní. Vyšly dva velké zpěvníky poselství, které vlastně obsahují snad všechny Vabiho písně, ale kdo ví, že jak se na něj vlastně pracovalo na těchto zpěvnících? No tak základem byla ta samizdatová vydání, které jsem připravil v 80. letech, ale tam měla jednu vadu. Neměla noty a neměla akordy. A v těch samizdatových vydání byly vždycky odkazy, kde, v kterém sborníčku jde najít, který ten text. I s notami, i s akordy. A já jsem tedy udělal nejprve to, že jsem všechno vlastně, co existovalo v notách, dal dohromady. Pak jsme navštívili archiv OSA, což mě poučil Mickey Rivola, že všechny písničky dávali do OSY
Ale proti tomu samizdatu zpěvníku jsme tam našli už asi jenom 15 písní. Takže další písně teda byly z rodinného archivu, takže dneska ten komplet, a troufám si říct, že je to opravdu komplet, obnáší těch zhruba 275 písní. Nejstrašnější ale ovšem bylo dát tomu jednotnou fazónu, a tady prostě by měl mít pomník Petr Růžička, zvaný Růža, který se kvůli tomu naučil noty. A vlastně všechno to podle těch, ať už kopií notových záznamů starých, anebo podle nahrávek, do not dal. A podle těch notových záznamů publikovaných ve starých zpěvnicích, a nebo podle nahrávek, dohromady dal. Pak jsme se tedy sešli na jedné staré faře tady na jižním okraji Brd. A zde musím poděkovat Fredimu Schubertovi z Paběrek a Kamilovi Kopřivovi tady od nás z Plzně, který učí kytaru na zušce a hrál taky v řadě tramských kapel. A tam vlastně se celý víkend od pátku až do neděle dávali do souladu to, co bylo v těch původních záznamech, s tou realitou, kterou Vaby zpíval. A myslím si, že ty zpěvníky jsou prostě špičková záležitost. Jsem rád, že jsem tehdy přemluvil kolegy v Avalonu, že tyto publikace už nemůžou být brožovan, protože se budou doopravdy používat, takže jsou to vlastně první publikace Avalonu, které vyšly ve vázané podobě, aby ten zpěvník šlo tedy vozit k ohňům a hrát podle něj a hrát ty rivolovky tak, jak je bratři Rivolové hrát chtěli. Petře, já ti moc děkuju za dnešní milé povídání a třeba zase někdy ahoj. Ahoj. Tak to byl Petr Vokou-Náhlík, s kterým jsme si dnes povídali o Vaby Rivolovi. S tím, že na zpěvníky, které odkazoval, bych vám mohl říct, že si je stále můžete ještě pořídit na stránkách Tremského magazínu, a kdyby vás někdy zajímal nějaký příběh Vabyho písní, tak Petr do Tremského magazínu píše také. Takže to už bylo pro dnešek vše. Od mikrofonu Country Rádia se s vámi loučí Jakub Jeroušek. Já dožím domů stále jí. Má holka nemá tady klid. Vím, že se to nemá s tím, když slza hledá. Vím, ve tváři jas a v srdci plín. Já dobře vím, že se to nemá. Ve tváři jas a v srdci blíž. Má země je daleko, jako hvězda na obzoru bledá. Bejt pořád jen na měko, to se v tomhle kraji prostě nedá. Zbývá jenom sníh, hůra kapse mí. Zní to zemi vzdálené, kde se pátek dá na vandr jít. Mám doma bráchu 15 let. Vím, že to pro něj není met. Číst, že se to nemá s tím, když slza hledá, mít ve tváři jas a v srdci plín. On musí číst, že se to nemá s tím, když slza hledá, mít ve tváři jas a v srdci plín. Má země je daleko, jako hvězda na obzoru bledá. Bejt pořád jen na měko, to se v tomhle kraji prostě nedá. Zbývá jenom sníh, hůra v kapse mí. Sní to zemi vzdálené, kde se v pátek rána vandr jí. Má země není ztracená.
věci v ruce mám. Vím, že se to nemá s tím, když slza hledá být ve tváři jas a v srdci vlín. A tak já vím, že se to nemá s tím, když slza hledá být ve tváři jas a v srdci vlín. Má země je daleko, jako hvězda na obzoru bledá. Bejt pořád jen na měkom, to se v tomhle kraji prostě nedá. Zbývá jenom sníh, hůra v kapse mí. Sní to zemi vzdálené, kde se v pátek dá na vandr jít. Osada stará je naše máma. Trampské tamtamy na Country Rádiu.